Tohle video jsme chtěli natočit venku, v prostředí areálu Svit našeho města, ale je strašná zima a fouká, takže se musíme přesunout jinam. Takže pojďme. Tady si myslím, že máme lepší prostředí pro natáčení videa. Nemusíme venku zmrzat ani zmokat. Telefonu v ruce musíte omluvit, protože trošku nám blbnou mikrofony, jak jsme natáčeli nějakou část, tak to nebylo úplně optimální a moc se nám to nelíbilo. Jo, a proč jsme vlastně tady? Protože já jsem ZX a tohle je moje Kawasaki. A o tom bude dneska celé video. Takže jestli mě nemáš rád a nebo jsi moralista, tak to asi radši vypni. No a vy, co jste tady zůstali, můžeme i na to. Tak co, dáme hype? Dáme víc lajků, jak ve videu moje Repsolka, natřeme to Repsolce, tak pojďme na to, dáme tam like, ať ji pokoříme. Celý tenhle náš příběh začíná ještě v době, kdy jsem vlastně o Suzuki GSX-R, o které je jedno takové smutné video, protože mi na ní bouchl motor. Určitě se na něho podívejte, je tady. Na přelomu roku 2013 a 14 jsme se byli podívat s kamarádama na nové motorky. Kluci si tam vybírali nové stroje, co si koupí, a v tom bazaru stála stříbrná Kawasaki. Tak jsem se na ně díval a byl jsem takový trošku smutný z toho, že jsem dal přednost tomu GSX-Zeru, protože jsem byl fanatik do Ghost Ridera. Mrzelo mě, že jsem si tu Kawasaki nekoupil. Takže jsem se na ně tak smutně díval a říkal jsem, no tak nedá se, mám to GSX-Zeru. Potom, když v srpnu mi v Brně na okruhu bouchl motor, tak už nezbývalo nic jiného, než si pořídit jinou motorku, a já jsem věděl, že to prostě bude Kawasaki. První generaci jsem chtěl, protože se mi strašně, ale strašně moc líbila, je nádherná a za mě je to dodnes nejkrásnější Kawasaki. Co myslíte, je to nejpěknější model Kawasaki? A nebo napište nám rovnou do komentáře, jaký vám se líbí nejvíc model Kawasaki. Vybírali jsme, jakou teda, protože každý příběh začíná tím, že se člověk sedne k počítači, projede si inzeráty, co tam je. Našli jsme si tři, co jsme měli v okolí, vrhli jsme se na to, se Zuzankou jsme sedli do auta, doletěli jsme tam, na hypování, na první se podívat, byla černá, a jak jsme se blížili, tak jsme trošku zpomalovali a říkali si, a sakra, lak, úplná krupice, absolutně se nám nelíbil ten lak. Když jsme si dřepli a podívali jsme se ke klínu do motoru, tak to bylo celé odoleje a my jsme si říkali, Teď jsme koukli a celá vana byla krom oleje od silikonu a v ten moment jsme si řekli naschledanou a jeli jsme pryč, jeli jsme se podívat na druhou a ta byla nádherná, už byla zelená, měla Akrapovič, měla na těch 20 000 km tlumí řízení Airlines a různé vychytávky a říkám, wow, to je super, tak jsme ji nastartovali a zase to bylo takové, cože, co to je? To nějak ňučí, tomu motoru něco je, ten nezní zdravě, ten motor. Ten nezní zdravě. A teď na rovinu, musím se přiznat, že jsem se nezajímal moc o to, co ten motor je zač, co na tom motoru je odlišného, co tam je jinak. Projel jsem tu motorku, řekl jsem si, jo, kromě toho, že to má nějaký divný zvuk, tak nemá to ani takový sporek, jak to GSX-Zero. Protože přeci jen, když sedneš z litra na jiného litra, tak už to není, jak když sedneš ze šestky na litra. Tak to je úplně wow, to je neskutečné. A když sedneš z litra na litra, a to GSX-Zero mělo opravdu největší sporek, ten model 2003-2004 měl 120 Nm krouťák, tady tento model má 115 Nm krouťák, jako 5 Nm, ale v praxi to znamená, že GSX-Zero 3000 otáček, rozjížděl se na světlech, hned záda. Tady to znamenalo, že mezi 3 až 5, 6 tisíci trošku díra, ale 7 tisíc se přehouplo a letěl si po zadním.
ale neudělalo to na mě takový dojem, jak to GSX-Zero tenkrát, ale znovu opakuju, to bylo tím, že to byl litr na litr a předtím to bylo ze šestky na litr, takže to je trošku jinak. Takže jsme to projeli a říkám, jako bylo to pro mě takové nějaké, nevěděl jsem, jako jestli tu motorku vyloženě chci a nechtěl jsem se zase spálit tak předtím, jo, že prostě jsem koupil něco, co bylo ve špatném stavu a bouchl mi motor, byť ta Kawasaki byla nádherná, byla úplně v top stavu, ale vadilo mi, jaký ten motor vydává ty zvuky. Takže jsme se vrátili domů a začali jsme laborovat nad tím, jako jestli je to normální. No a samozřejmě jsme zjistili, že ten motor má malinký alternátor, který je umístěný za válci motoru. Takže není klasicky na klice, jak klasické jsou a tiky, ale jakoby za válci a točí se dvakrát rychleji za kliková hřídel. To jsme nevěděli. Proto to má takový jiný zvuk, takový ukňučený, typický. Jak jsme nad tím laborovali, tak jsme zjistili, že 2004, první model, první rok, že tam vlastně si člověk musí hlídat axiální vůli toho altíku. Je tam podložka, která se hlídá, aby tam byla vůle žána celá 0,6 až žána celá 0,9. A když je tam vyšší, což většinou ty motorky, když už měly najeté třeba přes 30 000 km, tak se mohlo stát to, že se ten altík rozletí a ty úlomky a částečky nasaje třeba sací kouř a přidře se to, nebo to vletí někde do válce a stejně to zadřeš, takže to by znamenalo, to by byla katastrofa a to by bylo na výměnu motoru, což jsem si říkal, to se bojím, to nevím. No, jeli jsme se teda podívat na další, ta samozřejmě taky kňučela a dal jsem už jakoby větší šanci, byli jsme jí projet, říkám, jo, super, byla zelená, měla takové modrofialové kola, nebo spíš jako modré kola, ale jakože modrofialové, ale byla to modrá. A taky měla laďák, tuším, že tam byl RP tuning, tam nebylo RPčko, ale všechno to vypadá jak teda Krapovič. Třeba na této je Boss a vypadá to všechno stejně. A projeli jsme to, říkám, jo, fajn, v klidu, dobré, jo, byl jsem úplně takový, jo, krásná motorka, dobré. Nic toho neteče. Altík už vím, nebouchá, nemlátí. Brzdy stejná, jezdík se do toho má. Tak jo, no. Tak já ho vezmu. Tak jsem ho koupil a začalo mé nejkrásnější, ale i nejsmutnější a nejbolestivější období života. Ale všechno pěkně po pořadě. Srpen 2014 je v garáži. Lítáme, užíváme si. Plná nádrž, aby ještě byl nějaký vzorek na zadní gumě, protože strašně, ale strašně to žere zadní gumu. Koupil jsem tam lehce jetou superkorzu, zmizela mi po 1000 km, jak furt tomu nakládáš na výjezdech a drtíš. Takže jsme řešili prvnou nádrž, aby tam byl ještě nějaký vzorek na zadní gumě. Přední jsme šetřili, to nemusíte mít strach. Přední guma vydržela fakt hodně. Každou rovinku jsem se ji snažil poctivě šetřit, abych ji moc neujížděl. Bylo to krásné období, ale potom bylo trošku zakončené takovým pádečkem na Slovakia Ringu. Ale jinak to bylo opravdu krásné období, tenkrát jsme se Zuzkou začínali a užívali jsme si to, všude jsme byli, vlastně u té motorky jsme byli spolu při výběru, při koupi a za jeden měsíc jsme najeli třeba 3 500 km. Vlastně čím víc jsem tu motorku poznával, tím víc jsem se do ní zamilovával, tím víc jsem mu měl radši. A opravdu jsem s ní byl strašně, ale strašně označený. Ze začátku, jak jsem říkal, bylo to takové, že nemělo takový spodek, jak to GSX-Zero, ale ten vrch toho motoru a prostě když ta motorka šla do otáček, omezovačí, tak to mělo takový neskutečný zvuk. Krásně zpívá, prostě to je úplně symfonie pro mé uši, úplně
jsem tím byl posedlý, takže furt jsem to chtěl drát, furt jsem to chtěl prostě držet v otáčkách a úplně jsem si tu motorku zamiloval, ten charakter motoru, prostě jaká je to nasraná mrcha, která se ti prostě všude zvedá na zadní. Úplně vyletěla ta mrcha, úplně neskutečně, nebo jsi tam měl dvojku, jenom z tomu natáhl a... Jako, abych to ještě takhle jako shrnul. Jakýkoliv litrový supersport je úplný nesmysl pro naše silnice, úplná hrůza. Tady na těch našich silnicích je to naprosto nevyužitelné, ty stroje. Vem si, že ten litr ti jede na jedničku přes 160. Maximální povolená rychlost je 130. Jo, takže to je úplně... absolutní nesmysl, jo, ale prostě já se ti byl úplně posedlý tím strojem, já jsem fakt tomu musel, no, to bych tady o tom mluvil hodiny. Abych to vzal ještě vůči té konkurenci, tak všechny ty supersporty jsou perfektní a dokonalé stroje, jsou to prostě symbolem rychlosti, zběsilosti a dokonalého propracování. Vem si, že na těch motorkách jezdíte přes 300 km v hodině, tak jak ti vývojáři a ti, co dělali ty stroje, tak to jsou úplně prostě vymyslet a zkonstruovat něco tak dokonalého je prostě něco pro mě neuvěřitelného. Takže já miluju všechny supersporty. Jedno, jestli je to prostě Kawasaki, Honda, Suzuki, Yamaha. Všechny ty tu mám strašně rád, tím pádem jakoby zejména ty japonské mám rád, protože ty jsou nám hodně dostupné a jsou velice spolehlivé. Nebo strašně se mi líbí ty keci, jak někdo říká, že Honda nejede, jo, že Honda je sekačka, nebo že je Yamaha námaha, jo, nebo Suzuki, že je plečka, nebo Kawasaki, že je plečka, to jsou prostě keci, to jako, ty motorky jsou všechny naprosto dokonalé, tam mezi nima je malinký rozdíl. Vem si, že třeba GZ0 má suchou 168, ten ročník stejný jak Kawasaki. Kawasaki má 170 kg suchou, Yamaha má třeba 172 kg, Honda má třeba 176 kg. Teď nevím, jak přesně to je, ale všechny mají podobnou váhu, podobný výkon. Jsou to konkurenti, bojují proti sobě, takže to je jasné, že ty motorky nemůžou být úplně odlišné, aby držely krok s konkurencí. Praxi, ten výkon poznáš minimálně, opravdu minimálně poznáš ty rozdíly. Nemyslí si, když máš GZ0 2.5, že automaticky pojedeš třeba R1 nebo Cebro, jo, že má menší výkon. Protože když jsme byli třeba na okruhu, tak se sami podívejte, jaké ty výkonnostní rozdíly, co to jako vůbec znamená. Jo? Sami to tady můžete vidět. A samozřejmě, ruku na srdíčko, vždy záleží na tom, co je mezi sedlem a řídítkama. Tady ta motorka, ta jak je, má třeba potenciál, že zajede Brno 2.10. Když pojede na tom někdo, kdo je hodně vyježděný, tak má opravdu velký potenciál. Mně je Kawasaki nejbližší, třeba to bude tím, že když jsem byl dítě a koukal jsem na Eurosport, tak měli opravdu úžasné reklamy, můžete posoudit sami. To je paráda, že? To se mi strašně líbilo, ty reklamy, fakt bomba. No, ale teď k té mojí Kawasaki, to je první. Začneme tou nepříjemnou částí. A to znamená to, že jsem byl záhy rozčarovaný nedostatkama té motorky. A to znamená, že první co mě na té motorce zklamalo, tak bylo, že jak tenkrát to drtili, aby ty motorky byly nejlehčí, tak tady ten vepředu, ten Ram R je plastový. A vlastně, jak já jsem jezdil, tak... Ne, že by to bylo tím, že bych jako jezdil po zadním a tak, já jsem to pokládal vždycky jak do peřinky tu motorku. Ale tím, jak jsou tady v České republice strašně kvalitní cesty a trefíš nějaký výmol, najedeš na nějaký hrby, retardéry, tak ten předek mě takhle skákal. Takhle mě to prostě lítalo celý předek, celý čumák té motorky. Protože tady ten Ram R plastový byl
ruplý, byl tady vyrvaný z těch huchytů, tak jsem říkal nic, no, tak jsem to zavařil, rozdělal, zavařil jsem to jednou, jo, potom mi to ruplo, po druhé, po třetí, tak jsem se naštval, zašel jsem ke karosáři, mi tam udělal kovové huchyty a už to bylo v pohodě, takže to byl takový první problém, který jsem tam měl na té motorce, ale jako záhy jsem ho odstranil, takže pohoda. No a potom se dostáváme k tomu většímu problému a to byl ten, že vlastně v sezóně 2015 jsme laborovali nad tím, proč tady se zadní části motoru vyteče olej. Nebo někde s tadyma mi prosakoval a kapkal olej. Prostě někde jsem dojel, motorka stála a byla pod ní kapka oleje. Takže vlastně, jak mě kapal ten olej, nebo tekl ten olej, tak mi tady tekl na vodní pumpu a vlastně aj kolem řetězového kolečka. A vlastně problém byl ten, že když mi to teklo kolem řetězového kolečka, tak mi to nateklo na řetáz a ten mi třeba lehce ohodil zadní kolo. A to už je sakra problém. Byl jsem z toho takový vyhukaný, říkám, tyjo, co budu dělat, to budu muset rozdělat motor, celý ho přetěsnit, nebo co? Tak nejjednodušší řešení, co je, tak jsem sudal krytku řetězového kolečka a sami se teď můžete podívat, uvidíte, že tam se zhromažďoval olej. Říkám, tyjo, to bude jak guferko. Takže vyměnili jsme guferko. A myslel jsem si, jako, že to bude cajk, ale zase to začalo téct. Takže jsme hodně laborovali nad tím, jako, co s tím budeme dělat. Samozřejmě nezbývalo nic jiného, než vyhodit motor ven a podívat se na něho, rozpůlit ho. Všecko bylo v pohodě, přetěsnil se. Říkám, to není možné. Převodovka, ten motor měl letých 40 000 a hodně jsem jezdil po zadním a řadil. Ale musí se nechat, musím vypíchnout, že opravdu Kawasaki má dokonalou převodovku. Někdo může říct, že máš špatnou převodovku, ale já musím říct, že naprosto perfektně se mi s ní jezdilo po zadním. Na GSX-u se mi tak neřadilo snadně po zadním. To byla první motorka, s kterou jsem to odbouchal od jedničky po šestku, když jsem měl po zadním. Že jsem to zvedl na jedničku, dvojku, trojku, čtverku, pětku, šestku. Úplně jsem byl z toho nadšený, proto si mě tak strašně ta motorka získala. A ještě jsme tenkrát trhali rekordy, jakože v úvozovkách mezi náma, jako rekordy při jízdě po zadním, kde jsme jeli, já nevím, kolem nějakých 4 nebo 5 minut po zadním. Co Zuzi, kolik jsme jeli po zadním? Kolem 5 minut. No, kolem 5 minut po zadním, kdy už jsem dostal jako křeče do ruk. A opakuju, tohle video není určitě vhodné pro moralisty, jo, takže tady bude hodně takových věcí, co by se moralistům nemohlo líbit. Všechny záběry jsou pořízené na uzavřených silnicích anebo natáčené v Německu na dálnicích. Jo, rozumíme si. Možná tomu přispělo to, jak jsem dlouho jezdil po zadním, ale vždycky jsem to prostě odbouchal do šestky a jel jsem po zadním. Protože se zjistilo to, jak se ten motor složil, tak jsme zjistili, že nad vodním pumpou, jak je kárter motoru a vede vlastně mazací kanálek od motoru k převodovce, tak to bylo ruplé. Tam byla mikrotrhlinka, která vlastně, až když se ten motor zahřál na provozní teplotu, tak se zvětšila, rozpíná se, že, logicky teplo, tak se jak se rozevřela, tak to začalo unikat. A to byl průser, protože ten motor se celý rozdělal, zkontroloval, všechno bylo v pořádku, přetěsnil, udělali se rozvody, všechno prostě jsme si to nafotili, ta převodovka byla úplně jak nová a to byl úplně prostě pro mě šok, protože jsem investoval peníze do toho servisu a ve finále to přišlo vníveč, protože jsme přemýšleli jako celé to rozdělat, zavařit nebo vyměnit ten kárter, to bylo všechno finančně náročné. Podařilo se mi koupit motor z bourané desítky. Kupoval jsem ho za 16 000, tuším. Dal jsem ho tam. Musím se přiznat, že jako nebyl tak výkonný, jak ten předchozí motor. Kdo ví, kolik měl léte, to nikdo netuší. Byl z Itálie ten motor, takže kdo ví. Ale zase s ním nebyly žádné problémy. A co se týká toho alternátoru, tak to byl vlastně 2004 motor taky. Nechal jsem ho překontrolovat a bylo to v pořádku. A u toho předchozího motoru jsem to taky nechal zkontrolovat a taky to bylo v pořádku. A byly to 2004. Takže co se týká toho alternátoru, tak já jsem třeba s tím Altikem neměl problém, ale první problém ten motorový byl ten kárter. A o moc lidí jsem neslyšel, že by měli taky ruplý kárter, takže asi jsem byl výjimka. Tě nevýhoda, co byla, tak ty motorky mají hodně měkké brzdy. To znamená to, že když brzdíš, teď šáhnu na spojku, tak běžně, jakoby domačkáváš takhle, jo, třeba na Repsolce, když jedu, tak takhle to zmáčknu a je to, ale u Kawasaki běžně, že to domačkávám úplně až k řídítku a
jak jsem říkal, že z brzd jsem nebyl úplně nadšený, protože jsem na ně byl zvyklý z GSX-era, tak jsou tam stejné brzdové třmeny. Tam jsou takové dělené destičky. To znamená, že jsou tady nahoře dvě a dvě. Jakože tady máš jednu destičku, tady máš druhou destičku a z druhé strany to samé. Takže jsou tam čtyři, takže tam nejsou jakoby z každé strany jedna plotinka, ale jsou tam prostě dvě. Takže ty brzdy všeobecně žádná sláva, ale to je známé u těch Kawasaki, že jsou slabé brzdy. Tenhle problém se řeší tím, že se tam dávají třmeny a pumpa z R1, která v té době měla nejlepší brzdy. Dál, co se týká jako zpracování těch plastů, tak to jsou všechny motorky mají problém s plastama, jo. Prostě nemůžeš čekat do toho ABSka, když s tím budeš lítat po předním a po zadním, že ti to bude jakoby držet pohromadě. A třeba důvod, proč mám vlastně vepředu daný laminát, tak je ten, že mně se nelíbilo, že třeba konkrétně u Kawasaki, co jsem měl já, tady ta přední maska poskládaná asi z 50 komponentů, to přehádím, ale fakt z hodně částí a mě to strašně vadilo, jo, prostě, že je to tam stolika částí a že ti to může popraskat jednotlivě, tak se mi líbí, že prostě si na to dáš laminát a máš to tady jedno, v jednom celém, jo, jeden velký celek. A světlo vlastně jsem tam nechtěl, že tady u této nemám výstuhu, tak tam mám ten plast a vlastně jakoby ten Ram Air drží vlastně světlo a ty plasty, jo? Takže proto jsem to tam nechtěl, to světlo, proto tam mám teď čočku. Vzadu mám klasický plast, to ABSko původní a jde vidět, jo, prostě, že to není to prostě vončo, ale to je problém u všech, jak si budeš lítat po zadním, po předním, s jakýmkoliv supersportem, tak nemůžeš čekat, že to bude držet pohromadě. Jsem s ní byl na okruhu dvakrát, jsme byli na Slováky Ringu, kde jsem s ní zažil opět zase nádherný zážitek, který byl zase zakončený smůlou. To znamená to, že v ten den jsem měl první závod v životě, měl jsem z toho úplně strašně velkou radost, pro mě obrovský zážitek. Spovedl se mi start, jeli jsme vlastně litry. Se mi start, kde vlastně z 19. místa jsem se dostal na první, pro mě úplně ohromující zážitek, jsem byl nadšený. A jak jsem byl první, tak jsem říkal, že co je, já jsem první, ne, co teď bude, to jsem čekal, kdy mě někdo předjede. Předjel mě borec s Cébrem a sváděli jsme nějaké lehké souboje, kde já jsem byl jako měkký na to, abych to tam někde poslal jako na tvrd domů a vlastně jakože dostal se zpátky na první místo, tak jsem říkal nic, tak nějak to za ním dojedu a jako druhé místo taky místo, že? A přece první závod, první pohár, to by byl úplně super. Ten den, jakoby, jak byl ten závod, strašně moc foukalo, tím pádem ta motorka měla o dost větší spotřebu. Poslední zatáčce nebo předposlední zatáčku mi došel benzín. Takže jsem tu motorku ještě tak jakoby dodrážel se, dotlačil jsem ju, skončil jsem 12., takže jsem byl takový nešťastný. Takže to byl pro mě zase takový wow zážitek prostě a potom teda zase zklamání. Následovala ještě jedna návštěva Slovákia Ringu, kde jsem měl úplně jakoby v té nejrychlejší skupině, že když jsem tam byl jakoby poprvé, tak jsem dal čas 25 a potom když jsem měl ten druhý závod, tak jsem měl úplně v té SBK skupině nějaké a tam už to bylo horší, tam vlastně lidi měli už třeba časy 11, ale i tak se mi podařilo jakoby v rámci mezi start. A musí se nechat na to, že vlastně já jsem tam byl jakoby jeden z mála, jako v té rychlé skupině, kdo tam měl třeba motorku jenom jako se světlama a tak, tam měli všichni prostě
na přebudované motorky. Já vlastně jak na tom GSX-eru a i na Kavě jsem měl vždycky jenom o zub míň a ostatní měli třeba minus 1, plus 2, plus 3, rychlo řazení, odladěné. Musím říct, že vlastně ta motorka, já jsem na ní jezdil, jakoby, že jsem ji neměl odladěnou a měl jsem tam pouze o zub míň na řetězovém kolečku. A tam jsem měl taky smůlu, tam mě zas vlastně, jak je tam jeden horizont, tak jsem ho přeletával hodně po zadním a v tom závodě se mi urvalo uchycení ventilátoru, takže přestal se točit. To znamená, že hned mi vyletěla teplota na 110 stupňů, protože to bylo venku asi 32, 30 stupňů, to bylo léto. A jak ta teplota šla na 112 stupňů, dokonce tam probliklo i třeba 116, tak hned jsem sjížděl, vykašlal jsem se na to. To bylo taky takové zklamání. Takže to byla jenom taková odbočka, to byly takové pro mě jakoby dvě největší události v tom roce 2015, kdy jsme spolu byli na okruhu. Tohle už je moje třetí Kawasaki. O těch Kawasaki jsem mluvil tak všeobecně a teď se dostaneme k té části, že vlastně tu první Kawasaki jsem měl 2014, 15, 16 a v roce 2016 jsem měl vlastně velice smutný incident, kdy ta motorka dopadla, jak se mi můžete vidět. A to se mi nestalo tím, že bych v zatáčce letěl 150 na koleno a podletěl jsem. Tam byl problém lesní zvěř. Je o tom příběh, můžete se podívat. Takže ta druhá byla úplně krásná, vymoděná, ještě jsem ji odladil na brzdě, měla 180 koní a 115 Nm. Měla fakt strašně málo najeté, tam měla kolem 18 000 km. Koupil jsem si tam přepákování, tlumič řízení, pohrál jsem si s tím. Tady vidíte, jakoby ještě ty pozůstatky z té druhé jsou tady na této, protože vlastně já jsem měl okruhové lamináty a silniční lamináty. Tady táhle nádrž byla taková ta pěkná, co jsem měl do provozu a na okruh jsem měl jinou. Takže tam jsem měl jakoby dvojvariantu, protože mi ještě samozřejmě něco zbylo z té první, takže jsem měl jakoby dvě sady a tam na tom Slovakia Ringu vyloženě mojí chybou, kdy jsem vlastně v třetím tréninku hned při nájezdu do prvního měřeného kola jsem jim bohužel nesmyslně rozbil tím, že jsem prostě jel si řekl pojď a podržel jsem to a tam jsem ji ztratil, jo, to byla totálka. A tady ta, co vidíte, tak to už je, to je prostě taková bojovnice, to je takový baslík, to když vidíte a už vidíte, že taková chudáček dobitá, nevím kolik lidí s ní spadlo, ale prostě furt funguje dobře, nikde netáhne, ne, dělám si srandu, byla jednou padená v Brně, ale furt prostě šlape, funguje, jede jak má, takže je taková esteticky dobitá, ale je to prostě motorka srdcem bojovníka. Tady tenhle model je pro mě srdcová záležitost a už jsem několikrát říkal, jednou Kawasaki, navždy Kawasaki, byť se musí nechat, že furt přemýšlím nad tím, že to prodám, protože minulý rok jsem na ní najel 687 km nebo 647, teď už přesně nevím, radši to ani vědět nechci, ale opravdu jsem na ní najel strašně málo. Chtěl bych vám všem poděkovat strašně moc, že jste vydrželi až do konce tohoto videa a právě pro vás tu máme nachystané ještě takový minifilm, takový highlightek toho nejlepšího z Kawasaki.
pokud chcete mít takovou super mikinu, jako mám já, nebo tričku, nátělník, tak se podívejte na stránky www.motozem.cz, do vyhledávače si dejte ZX a vše vám bude k dispozici. To už by dnes bylo opravdu vše a u dalšího videa se mějte. Čaute!